this dancer. Co po máš, staré česy? Jo, čau, ke mňouky na zdar lidi. Vítám vás opět u Antři. Ježiš, pro Krista pána, nějak tady mluvím anglicky, ale vítám vás opět u hry Antři, bitva bohu, no to jsme se teda konečně k tomu dokopali, já nevím, co jsem to tady dneska nějak pokojil ten začátek, začala jsem mluvit ještě před uvítacím tónem, protože prostě mě to nějak chytlo v tu chvíli. To bude nejspíš to, že mi před chvíli jen tak úplně za nic přišlo. No čas jsem 2020, tak možná právě proto jsem z toho nějaká vykolená, že tady byl nějaký smysl ještě zjistě. Tak jo, nebudeme otálet, přeskočíme ty vaše keci. O, kolotoč. A jackpot? To co má být jackpot, nebo co, že to má být? Jo, nebudeme dál otálet a hned se prostě pustíme na ten návod, ať můžeme hezky pokračovat dál. A ať třeba můžu natočit Just Dance 2020. Jo, a vy co máte problémy s tím, že to prostě nebylo natáčet na nějakou kameru, co snímá v obrazovku, nebo ten si krámy okolo. Tak já to řešit nebudu prostě. Proč si to stěžovat tečka. I když zase, znám se, aby kamera neletěla, to je taky dost možný. Už víte, že se to jednou stalo úplně první části Just Dance 2014, tak kde pas jsme? Měli bychom být, jo, čtvrtá kapitola kasino, přesně. Počkat. Jo, kde vás osoví kněží Halima? Dozvíte se o síni obědních nabídek, jasně. Jasně, potřebujeme se měnit v mumii. Jo, takže vám teda sdělí, že se musíte převléct za mumii a získat hodnotný dar. Prvně je tedy třeba obsadat sarkofág jakožto dar a ještě se mi můžete ukryt jako mumie. To mi připomíná, jak jste měl Homer převlít za budu. Teď ti chybí výraz naprosté vyrozenosti a on prej, vzpomeň si na ten den, jak jsi našel v pupíku lentilku a pak ale to nic, jenom jsem si na to tak vzpomněla, jak už tady nebudu kecat kraviny. Pánský toalety, to jsem zvědavá, co z toho bude. Běžte do Lela a vstupte vedle akvária na pánské toalety. Takže budu asi hledat nejdřív pánský toalety, co? VIP area to samozřejmě nemůžeme. Jak už nám bylo řečeno. Jenom bohové? Nebo nějaký hodnotní dary? No, že tam vstupují ty bohové, jasně. Vejděte do volné kabinky, kde vezměte obrovský hrn žeton, jo, juchu. K tomu se už víc nepřiblížím, jasně. Hohoho. Takže bychom vdítli někomu na záchod, jak já mám ve zvyku někam vtrhnout. Occupied. Occupied, obsazeno, chápu. Tak nic, já chtěla jenom udělat psinu, že bychom tam vtrhli jakože. Říkám, jak já mám prostě ve zvyku, že se někam vtrhnout. A je mi úplně jedno, že nejsem vůbec doma, že jsem třeba úplně v cizím baráku. Nebo vtrhnout ještě do rozběhlý hodiny, že ano. Prostě vtrhávání, to je moje specialita. Jo, vedlejší kabinka je obsazená, to jsme zjistili. Odejděte solid a také ze samotného chrámu. Cože, u fontány je rozbitej vozík se spísím. Jo, přepravcem, já četla málem převracem a tak si říkám, co to je, jaký to slyším poprvé v životě, tuto slovo. No jo, když to slovo taky tam vůbec nebylo. A nejspíš ani neexistuje. Ha? To jsou ty automaty, já jsem si toho pomalu ani nevšiml, já tady jenom viděl nějaký anubisy nebo či co. Prostě jsem si těch automatů ani nějak pořádně nevšimla. No honem, honem. To načítání, to mě taky zabije jednou.
Aha, už chápu, co máme s tím vozejkem dělat. Dáme tam ten žeton, ten nám nahradí to kolo a vozejk hezky odvezeme k Baldimu, který by nám taky snad tím s tím... Jo, sarkofág tam je. Tak dopak bude... Já vím, že sarkofág je jaksi moc obyčejný, takže on nám pak Baldi řekne, že ho prostě musíme nějak zkrášit, aby to prostě bylo věrohodný. A možná vám to prozrazuju celý až moc rychle dopředu. To není snad ani divu, když co by měl taky člověk dělat, když to trvá hrozně dlouho to načítání. Jo, a kdybyste se řekli nějaký odzvuku, tak to bude nejspíš to, že ono se už stalo to, že oni mi tam ty reklamy nelezou jenom psen, oni mi tam fakt lezou nějaký videa z těch reklam, takže už to fakt začíná být jakož to, že blbý. A já bych to zase zapomněla to dát na hlas. Tak já to teda zkusím zjistit, jestli nám to nějak pomůže. No hele, jak je to lepší. Už slyšíme tu hudbu konečně. Když má být ten voze. No doleva. No tak já jdu teda doleva, no. A tady! Tak, a jdeme. Badavi. Jo, Badavi, já myslím Baldi, ježiši. To bylo někde jinde. To nebylo, že bych četla blbě, ale nějak jsem si to tak celou dobu zafixovala, že je to Baldi a on je to Badavi. Jo, Baldi to je v nějaké hře od nezávislých vývojářů. Tam je Baldi, ale tady je to Badavi. Ježišmarja. Celý tři díly jsem myslela, že je to Baldi a teď zjišťuju, že se jmenuje úplně jinak. Jenomže... Já vím. Jasně. Tady jsi zase. Dobrý, kam se zopat to tu máme? Jo, něco na tom chybí, jasně. You know what I mean? Jo, víme, co tě myslíš. Nějak zkrášlit. Ale čím? No, čimpákem, jak se říká. Já tady žádný čimpák nemám, nebo možná jo, že by nám pomohl banánek. Jo, banánek, tak si to nakrájíme na ty kolečka, dáme tam ty kolečka z toho banánu. To by se nejdy museli mít nůže, to si myslím, že je úplná kravina, ne? No, ale jakým předmětem? Vraťte se proto do chrámu, běžte rovně a projdete okolo kněží do VIP části kasína. Jako já můžu. Tak proč to teda děláme vůbec s tím sarkofágem a s tou mumie? Já myslím, že tam můžeme právě projít jedině, když to, když budeme tam mumie. No tak, když mi to tady teda píšete, říkám, nevím, jestli mám věřit tomu, co je psáno, to je dáno. Jo, nebudu to říkat spisovně, žádný, co je psáno, to je dáno, to tady neuslyšíte. Co jste těchto právě před chvíli slyšeli. Zase lítáme jak blbý sama tam. Fancy that. Beat it. No, co se děje? I don't want to be a bother, but I have to get by. No funny business, my son. Ajejej, to jste nám řekli. Tremble before the... In my fab, the only one... Then start... What? A teď já už jsem tady byl? What? To drž hubu, co? No dovolte jako... Hej, a teď... Maybe later.
Jo, já už vím, co jsem udělal blbě, já jsem moment klikat, že si chci kecat, já myslím, že mě zastavil a oni mi to tam blbě nenapsali, nic, co se nemělo stát. To jsem jenom já takhle blbě udělala. Tak ukaž, jestli nás necháš projít. Nechá? No tak dobře, to se až divím. Ohoho, tady je ta tanečnice. Jo. Vlevo si všimněte hlídače. Důležitý je drahokam, se kterým tančí tanečnice. Ajajajajaj, to vypadá, bůh ví na co. Zajímavý, co pas se tady ještě nebude dít? No, vzhledem tomu, že to není od 18, tak se jako asi nic moc dít nebude, ale zajímavý by to ještě vtipný být mohlo. A my už víme, že to vtipný určitě bylo a bude. Jo, to jak spadla na tom žebříku minule. Padám, co to bylo? To prostě mě dojímá ještě teď. Zkuste na tanečnici použít dozorců v deník, abyste drahokam nakreslili. A teda se vám v tom zabrání. Já chci vědět, jak nám v tom zabrání. Já mu chci udělat takovou psi. No snad ti nechceš dát ten... Ne, já se chci jenom ten drahokam namalovat, jo? Nedá se, že by to fungovalo. Jo, kam pas nám to vběhnul, prosím tě. Proč bych si měla mluvit? Kvůli nějakému erotickému tanečku, nebo co? Hej! Hej! Je zakázané brát obrázky. A já tady nemám foťák, pak by to bylo taking. Aha, taking photos, nic, já jenom myslela, že to... Sejděte proto po schodech dolů, běžte doprava za tady a vidíte na dámské toalety. Dámský toalety, pánský, pak dámský. Když šel chlap na pánský, tak to bude ještě pořádku. Co má chlap dělat kurně na dámských toaletách? No to se budete divit. Get out, you lecher! Vypadni! Co to? Jak se poddych? Asil, what the hell are you done? Co si to dole je udělal? A tady ta nic? On tam ženský věsík smrtě a tady nic. No to jsem netušila, tak říkám, opět jsme se pobavili. Teda já aspoň určitě, já si myslím, že jo, ale taky. Způsobíte tak pěkný poprask, ale na sebe pozornost přilákat nesmíte. Aha. Zkombinujte proto v inventáři natahovací klíč s hračkou myši a nataženou myš ženou myš pustí na dámské toalety. Aha, to bude zase při nějak zračný pozor. Aha, myš je připravená. Tak myšičko, myš, pojď hezky na ty toalety. A teď, mouse! To jsem byla já, to ještě nic. Hele, hele. Jak jsem vykulil? Nebo sám vypadal jako, co se děje, propán. Vypadá to, že to na chvíli zabere nějakou dobu. Strážil se běhne dolů zkontrolovat situaci. A vy rychle běžte nahoru a použijte den na tanečnici, už běžím. Sakra. To znamená, že já budu muset mluvit s ním. Sakra. Ha, ha, ha. A je to. Jo, máme to tam. Získáte tak kresbu taneční syna drahokamu. Pokud byste nebyli dostatečně rychlí, tak seberte myš z koše a zopakujte. Což se asi stalo, že jsem nebyla dostatečně rychlá. Z koše? Když já nevím, jestli jsem tu. Jo. Já to teda zkusím se vrátit bohužel k
jaksi k nějakému zvířeti, protože ona vypadá jak někdo, kdo má příjmení vlka, takže asi takhle, já už ji vidět nechci, ale musím. Krycí jméno, protože já už o tom taky mám dost, že jsem o tom mluvila až. Tak radši použijem skrytý, heslovitý, nějaký skrytý šipry. Jo, vy co jste viděli minulý díl, tak víte, o co kráčí. Já říkám, už to bylo dost minulý díle. Tak říkám, abych tam zase nesklouzla, radši to nějak zašifruji. Jo, a pak zase začnu kecat o tom, že ona fakt tak vypadá. No prostě vypadá, tečka, no. No a pak se zjistím, že to tam to, že jsem to nestihla. Žuši dřeváku zase, ty než tam doběhneš, já vím, ono se mu asi taky nechce dvakrát mluvit, chápu, asi mu už došlo. A ne, nic tady není, jsi tak blbej, nebo co? Jo, co bych si měla dělat jako kurňa? A ještě ten hlas, no to taky jste trefili. Tak já jdu teda od zpátky a celý to zapakuju. No já to pořád nepoznala, jestli jsem to stihla nebo ne. A teď tady zase budeme někde tam v tom podělaném chrámu hledat nějaký podělaný koš s nějakou podělanou myší, aby jsme to dali do nějakého podělaného záchodu a malovali s tím nějaký podělaný drahokam na nějaký podělaný tanežnici. No, no, to byl rekord slova podělaný během jedné minuty. No, protože jako je to zkrátka podělaná situace. A co tady, když se až o nějakým velkým davu lidí, že tady čeká před kasínem. Koho tady nějaký dav lidí zajímá? Na zajímá ten záchod. Teda tam je ještě ten drahokam. Tak jo, kde pasy košníku? Když nenajdeme košík, tak to myš taky ne. A jo, ten se výherní nějaký kučár. No ale oni nám blbové neřekli, kde je koš. Bin? Waste bin? To je ten koš, ne? Neuvěřitelné, co ho lidi vyhodí. Tak já to udělám asi takhle. Prostě to nebudu ukládat a udělám to všechno celý znova. A prostě zítra prostě příště začneme rovnou s tou myší, takže nazdar, uvidíme se příště.